Dobrý den, vítám vás na Ústavu biochemie Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Konkrétně jsme teď ve skupině, co se věnuje výzkumu biosenzorů. Biosenzor je analytický přístroj. Tady vidíme na schématu, jak je vlastně zkonstruován. Základem je nějaká biochemická nebo biologická rozpoznávací část, enzym, protilátka a podobně. A ten je těsně navázán na převodník, což je nějaký klasický fyzikálně chemický senzor, který potom komunikuje s nějakou elektronikou, co dává výstupní signál. Cílem je ve vzorku, který může být komplexní, najít nějakou komplementární biomolekulu a potom ten signál je úměrný koncentraci té molekuly ve vzorku. Toto je asi nejatraktivnější část našeho výzkumu, kde využíváme nanomechanický převodník ke sledování pohybu buněk. V tomto případě máme kardiomycity, srdeční buňky, takže tomu vlastně říkáme systém srdce na čipu. Tady máme zhluk buněk, které sleduje nanomechanický převodník a jak ty buňky tepají, tak získáváme oscilující signál. No a my ten signál můžeme opět použít k testování, přidáme tam nějaké léčivo, které nás zajímá a sledujeme, co se děje. Tady vidíme oscilace u normálního kontrolního systému. Pokud přidáme léčivo beta-blokátor, srdeční buňky zpomalí a vidíme jasný projev na signálu. Tady máme pohled z mikroskopu na tento buněčný biosenzor. Ten trojúhelníček vlevo je nanomechanický převodník a on snímá tepání srdečních buněk, to je ten zhluk, který je přisedlý na podkladovou mikroelektrodu. Jednou konkrétní oblastí, kterou se na našem pracovišti zabýváme, jsou biosenzory pro detekci mikroorganismů. Konkrétně jsme vyvinuli dvě zařízení, jedno pro detekci salmonely a druhé pro detekci chorob včel. Obě jsou na principu protilátek, jedná se tedy o tzv. Imunosenzory. Běžně se salmonella detekuje pomocí mikrobiologických metod založených na kultivaci, kde analýza trvá 1 až 3 dny. Toto je velmi pomalé, a aby bylo možné zabránit většímu šíření patogenu, bylo by nutné analýzu provádět mnohem rychleji. A to právě bylo naším cílem. My jsme vyvinuli zařízení založené na sítotiskové elektrodě, která je modifikovaná protilátkou. A tato protilátka dokáže specificky zachytit salmonelu z komplexního vzorku, zde například ze vzorku mléka. Obrovskou výhodou je jednoduchost naší analýzy. My pouze vezmeme naši protilátkou modifikovanou elektrodu a umístíme ji do neznámého vzorku. Proběhne inkubace, která trvá zhruba 15 minut a po inkubaci je již elektroda přemístěna do našeho analyzátoru, kde přístroj určí takzvanou impedanci elektrody a právě impedance nám řekne, jestli se ve vzorku salmonella nacházela nebo nenacházela. Druhým tématem z této oblasti, kterým se zabýváme, je detekce včelích chorob. Konkrétně v České republice jsou nejvýznamnější dvě bakteriální choroby včel, a to mor a hniloba včelího plodu. My jsme vyvinuli zařízení, které umožňuje detekovat přítomnost hniloby plodu, a to jak ve vzorcích včel a larev, tak také v měli, tedy není nutné používat živé části včelstva. V posledních letech se diagnostické metody velmi rychle vyvíjejí, také díky pokroku v oblasti nanotechnologií. Jedním z typů nanočástic, které se využívají, jsou nanočástice zlata. A právě těchto nanočástic se využívá v testech typu lateral flow, pod čímž si můžete představit typický těhotenský test. Jedná se o takovýto proužek, jehož hlavní součástí je nitrocelulózová membrána, na které jsou dva proužky modifikované protilátkou. Dále uvnitř proužku se již nachází tyto nanočástice, které jsou také modifikovány protilátkou. A ve chvíli, kdy inkubujeme proužek se vzorkem moči, dojde k laterálnímu toku, tedy pohybu nanočástic po délce stripu. V případě, že je vzorek negativní, se ukáže jeden proužek, v případě, že je vzorek pozitivní, se ukážou proužky 2. A stejného principu se v současné době využívá také například pro detekci koronaviru v rámci tzv. Rychlotestů.